Čau všichni, zdraví Jonder a vítám vás u mého dalšího videa, které se zabývá elektřinou v Rustu. A dneska si ukážeme jeden už velký projekt, který ale je hodně podstatný, hodně důležitý pro moje další vlastně všechny projekty, které se zabývají nějakými elektrickými zabezpečovacími systémy do Rust bází. A to je v ideálním případě nekonečný zdroj energie. Co k tomu budete potřebovat, to uvidíte asi na konci videa, kdy to nějakým způsobem dám všechno dokupy. Každopádně základ jsou pro tenhle ten projekt baterie. V ideálním případě jakoby tři, ale ukážeme si to v základu na dvou bateriích. A ty tři baterie jsou důležité z toho hlediska, že vydrží dohromady 12 hodin. Pokud by vám někdo jakoby zničil vaše aktuální zdroje energie, což je třeba solární panely nebo váš větrný mlýn, tak v tu chvíli jakoby se aktivují baterie a vy, pokud chcete ty baterie používat, tak ony vydrží maximálně po nabití 4 hodiny. Osobně jsem zatím se nesetkal jakoby s tím, že by moje zabezpečovací systémy potřebovaly více než 12 hodin energie, ale v ideálním případě, pokud byste chtěli a bylo by to pro vás jako nutné, tak byste byli schopni udělat jakoby vlastně neomezený počet spojených těch baterií, tak aby vlastně dostávali stále nějakou energii, stále se nabíjeli a stále byli schopni vlastně uchovávat vaše okruhy v běhu. K tomuhle systému je strašně důležité si uvědomit, že vlastně baterie se nevybíjejí pouze v případě, že jsou zapojeny do dvou prvků. Jeden je automatický a jeden je manuální. Manuální je klasický spínač a jeden automatický je klasický bloker. To znamená, pro jakoby připojení baterií do okruhu doporučuji vždycky zásadně používat právě blokery. A to z toho důvodu, že pokud z nich povedeme napětí, power in, ne, tady ten power out prvek, takže pokud povedu napětí do tohoto prvku a zároveň do tohoto prvku, dobře, asi jsem se spletl, power out, tak vidíte, že pokud nejsou přerušené ty jakoby vstupy, tak ty baterie se vybíjejí, což samozřejmě nechci. Takže musím na tenhle ten vstup přivést napětí. A nejčastějším jakoby čidlem pro moje napájecí okruhy je právě solární panel, který řídí vlastně veškerý chod mého systému v bázích. Takže pokud jej vezmu a přidám rozdělovač do mého okruhu, přidám výstup, output je 0 zrovna teďka, já jsem to naklonil, vidíte, jo, ještě důležitá věc, když chcete dobře postavit solární panel, dávejte ho v ideálním případě na south, tedy jih, protože tahle hra je jakoby situovaná velmi pravděpodobně na severní polokouli, to znamená, díky toho sluníčko svítí na z jižní strany nejčastěji, kdybychom byli na jižní polokouli, tak bychom museli dávat tenhle ten solární panel směřovaný na sever. Tak, přivedl jsem pomocí solárního panelu napětí do mého okruhu prvního a zablokoval jsem vlastně vstup baterek ve chvíli, kdy je solární panel na střeše. Kdybych chtěl mít jistotu a chtěl bych si být opravdu jistý, že mi nezničí tenhle ten solární panel, tak bych jich udělal samozřejmě více. A v případě, že by neprocházel touhletou tímhletím jakoby solárním panelem žádný proud, tak bych mohl tady ještě přiřadit nějakou baterii, která by se zapla a dodávala by, jakoby jistila by ty velké baterie a ten okruh jakoby záložně. Samozřejmě těch zdrojů energie můžu mít za sebou více a stačí mi na uchování těchto baterií v neschopnosti, mi stačí dva vlastně zdroje energie, respektive dvě energie z toho zdroje. Takže teoreticky bych mohl jedním solárním panelem
který má, dejme tomu, 19 jako svoje maximum, bych mohl uchovat nějakých 18 baterií v nečinnosti, dokud nebude tma. Tak, to je jakoby nějaký základ toho, aby se nabíjely baterky. Já ještě tady budu muset dát rozdělovač, který mi ty baterie bude nabíjet, aby jsme měli přehled o stavu těch jednotlivých vstupů a výstupů. Tak, jo, já to můžu tady přes baterky vyskočit. Takže potřebuju tady teda, vidíte, že potřebuju 30-metrový, že mi to vyjde, vyšlo to tak. Jo, vidíte, jak daleko to je, je to ještě 4 metry, to znamená někam sem bych mohl ten kabel natáhnout. Takže mám tady vstup, nastavíme průchod. A budu chtít přibližně celou energii rozdělovat do vstupu baterek. Tak. V ideálním případě, aby to byla přesná polovina, tak bych tady měl dát tady tenhle ten splitter, který mi dokáže to napětí rozdělit přesně. Takže to udělám, ať jakoby máte jasnou představu o tom, co se děje. Takže beru teda energii, přivádím ji na splitter nebo rozdělovač a ze dvou prvků power in dokážu nabíjet vlastně teďka tyhle ty baterie, vidíte, že roste jejich jakoby čas pro použití. Maximum těch baterek jsou teda 4 hodiny každé z nich. Takže doporučuji opravdu používat. Do středně malých bází by měla stačit jako nějakým způsobem jedna, ale čím více jakoby těch okruhů budete v bázi mít, tím jich budete samozřejmě potřebovat více. Takže nabíječka z Windmailu je hotová. Je to řízené teda světlem, ve chvíli, kdy je tma, tak se baterie dají do provozu a budou procházet vlastně tady do dalších okruhů. A strašně důležité je si teďka uvědomit jednu věc, a to je to, že my nechceme používat obě baterie najednou. Jedna z těch baterek dává 100 energie, což je dost na to, abyste vlastně všechny ty baterie jakoby používali postupně. Abyste docílili toho, že nebudete používat najednou, ale opravdu vyčerpáte jednu baterii, zapnete druhou. Vyčerpáte druhou baterii, zapnete třetí. A postupně takhle jakoby půjdete tím procesem těch baterek až k tomu, že vybijete všechny a v tu chvíli jakoby jste na hraní a už nemáte žádný zdroj energie. Jak to postavit? Tak, aby se to chovalo přesně tak, jak říkám, že se bude zapínat jedna baterie za druhou ve chvíli, kdy bude třeba, tak je to velice jednoduché a všechno to závisí na vlastně těch logických prvcích, které jsme si říkali. To znamená, udělám si nejdříve jednoduchý vstup. Je to, jo, teď jsem si spletl vstup. Ono to nejde úplně poznat, který z nich je ten jako správný. Jo. Takže A nebo B. Jasně, teďka chvilku musím přemýšlet, protože jakoby potřebuju docílit toho, že ve chvíli, kdy bude zapojena jedna baterie, to znamená, si to tady dám znázorněně. To znamená power out. To znamená, ve chvíli, kdy nebude světlo a prochází touhletou baterií energie. Jo, jasně, takže budu mít to nebo to. Takže vypnutá to a to. Jasně, takže musím dát OR. Kde mám OR switch? Tady. Tak, už je to nějakou dobu, co jsem to dělal. To znamená, když chci přerušit napájení vlastně solárním panelem nebo vstupem z baterky, tak musím ten výstup přesměrovat vlastně
do toho inputu A. Vidíte, že teďka tím prochází baterie. A budu vypínat baterku číslo 2, což je tato jakoby blížší. Takže to bude ve chvíli, kdy bude procházet energie. Tak. Tak. Takže jednoduchý okruh, akorát znázorněný dost jakoby složitě. Já potom předělám ty kabely, tak ať se to v tom dá vyznat, udělám to asi rovnou. Takže napájení baterek předělávám. Tam nezáleží na tom, z kterého vstupu to jde. Každopádně první baterka, druhá baterka. Tak, teďka mám ten jeden switch, který je připojený do okruhu, a to tím způsobem, že tady máme solární panel. Tak, do solárního panelu, ze solárního panelu mi jdou dva výstupy. Jeden tedy do mého, já to udělám tady líp, ať to je fakt jako opravdu viditelné. Jeden vstup mi jde teda do baterie, respektive do OR switche. Druhý výstup mi půjde do druhého OR switche. Tak. A tohle jsou solární vstupy, ty Bčka. Jo, na jeden minut 12, na jeden 2. A teďka ty jednotlivé baterie mi půjdou do těch jednotlivých XORů. Teda do těch jednotlivých ORů. Takže pokud mi prochází proud z jedné baterky, vypínám baterku 1. Pokud mi prochází proud z druhé baterky, vypínám baterku 2. Tak. Teďka správný vstup. Tak. Vidíte, mám obě baterky vypnuté, a to z toho důvodu, že mi přichází napětí skrz, sakra, přestaň střílet ty trubko, že mi napětí prochází skrz tenhle ten switch. To znamená, mám použití solární energii a díky toho se mi ty dvě baterie nabíjejí. Vidíte, že roste jejich doba použitelnosti. Tak. Vidíte, že to jde velice pomalu. Kontroluji, jestli to mám zapnuté dobře. Mám to zapnuté dobře. Jde to pomalu z toho důvodu, že vlastně teďka ten windmill jede jenom na 43 energie, to znamená, já ji rozdělu na 2 a dává mi to teda 20 jenom do těch velkých baterek, což je docela málo. Ale za nějakou dobu se to načte. Co to je za idiota? Tady. Takže, co tu máme vytvořeno? Je tu vytvořen teda nabíječka z velkého větrného kruhu. Je tady vytvořené čidlo ze solárního panelu, které ty baterky zapne ve chvíli, kdy není světlo. A ve chvíli, kdy vidíte, že jsem vypnul ten kabel do tohoto rozdělovače, tudíž na jednotlivé ory mi nepřichází energie, tudíž se zapla první baterie v pořadí. Ve chvíli, kdy se vybije, což počkáme na to ještě chvilku, 32 vteřin. Chválně to budu chvilku pozorovat takhle. Ještě chvilku.
šup, šup. Tak se mi přepne. 10 vteřin. 8, 7. Tak. Vidíte, došlo k přepnutí na druhý na zdroj energie, ten záložní. Tohle mi funguje velice dobře. A je to první část jakoby velkého okruhu. Protože já samozřejmě nepotřebuju, aby mi jakoby to napětí procházelo zpátky do toho ksoru, že jo. To není jakoby můj cíl, jenom jakoby to dostat zpátky do toho napěťového vstupu. Mým cílem je tam dostat co nejméně energie a na to jsou právě tady tyhle ty electrical branche, to znamená z obou dvou baterií povedu elektrický výstup do těchto prvků. Kde nastavím vždycky maximálně dvě energie, které mi na to bohatě stačí. Je to ten levý výstup. A ty připojím jako vstup do jednotlivých switchů. Tak. Takže mám zachovanou funkčnost. Stále mám jakoby v provozu nabíječku z tamhletoho větrného mlýna do těchto dvou baterií. Mám ho rozdělený přesně na dva výstupy, které mi to automaticky nabíjejí a mám zajištěné vlastně vybíjení, postupné vybíjení baterek ve chvíli, kdy v jedné dojde energie, přepne se obvod do použití na druhou baterii. Mám tady díky toho dva vlastně vstupy, které potřebuju nějakým způsobem dostat do obvodu. Na to budu potřebovat další logický prvek, který vlastně umožňuje napájení dalších obvodů a je mu jedno, jestli je to, jak velký je ten vstup. Tak. K tomu nám slouží takzvaný XOR. Ne, k tomu nám slouží OR. Sakra, jsem retardovaný. Tomu nám slouží OR. Protože ať už bude napětí na jakémkoliv z těch dvou vstupů, vždycky ho pošle dál. Tak. Takže tímhle vstupem, způsobem mám vlastně ze dvou různých vstupů, což jsou baterie, mám jeden funkční výstup, s kterým můžu potom už dělat, co chci. Většinou si dávám jakoby pro přehlednost přímo na ten výstup display, který je nastavený na pass-through, abych věděl, kolik vlastně mám energie k dispozici. Takže zase simulace, dojde mi energie z světla, OK, někde mám chybu. Já to mám připojené ke špatnému výstupu. Jo. Takže funguje mi jedna baterka, ve chvíli, kdy se ta baterka, já jsem obraceně vlastně výstupy do špatných jakoby switchů. Jo, vždycky to musí být, ta jedna baterka musí být připojená k té druhé jako bloker, ne sama na sebe, potom to blikalo, tak jak jste viděli. Takže mám vypnutý solár a tím pádem mi jede baterka. Mám vypnutý
mám zapnuto jednu baterii, ve chvíli, kdy se vybije, zapne se druhá baterie. Jo, já to teďka nebudu zkoušet, ale bude to tak 100% fungovat, tady v tomhletom výstupu bude vždycky jedna baterie, která bude dávat nějaký výstup a odsud už můžu mít zapojený okruh. Tak. Každopádně je blbost používat energii jenom v noci na základě solárního panelu, že jo. To může být jakoby nastavení pro nějaké čidla, nějaké jakoby potřebování energie a tak dále. To znamená, celý tady tenhle ten typ obvodu můžu předělat, aby vlastně byl vstupem pro to nabíjení a nepoužívání baterií, nejenom ten solární panel nebo sada solárních panelů, ale i ten samotný větrná elektrárna. Tak. Takže budu potřebovat teda další logický prvek a bude to zase OR, protože budu chtít docílit toho, že pokud je světlo nebo pokud mám vzduch, tak nebudu používat baterky. Takže tady mám větrný mlýn, tady mám solární panel. A pokud jakýkoliv z nich dává, já jsem tam dal end, sakra. Tam musím dát OR. Nevím, proč to neudělali ty ikonky trošku větší na tu přehlednost. Takže znova, pokud mám výstup z větrného mlýna, nebo pokud mám výstup ze solární elektrárny, tak nechci používat baterky. Tak. Vidíte, že to mám stopnuté. Tím pádem mi neprochází žádné napětí sem z baterek, protože tady je baterkový výstup. A zároveň nepoužívám ani jeden ze vstupů elektrický či z toho elektrického větrníku nebo ze solárního panelu. Tak, samozřejmě, když už tu energii tady mám, tak bych ji mohl taky nějak dál používat, že jo? To znamená, měl bych si tady zařídit další prvek, který mi bude rozdělovat to napětí z toho mého senzoru. To znamená, tady použiju dvě energie z toho mého celého setu tady A, B. A zároveň tím pádem mi vzniká nový spínač. Respektive nové napětí. Tady. Já věřím, že teďka už se určitě ztrácíte. Ale čeho jsem dosáhl? Ve chvíli, kdy mi přichází energie až mi jde do odsviče jenom jeden, tak bych potřeboval více. Elektrika branchem jdou dva, jo jasně. Tady mám málo, takže potřebuju 4, protože mám dva výstupy. Tak. 4, 3. Tady je 2, tady ještě jeden. Tak. Tak, teď mám vypnuté obě baterky. Jo, vidíte, že musím nastavit vlastně tady na tomhletom vstupu 5 energie, protože jednu spotřebuje tenhle ten spínač, 4, 3, 2 a 1 do těch jednotlivých orů. Oni by tím pádem nebyly vypnuté. Takže tím říkám, vlastně tímhletím celou tou sestavou tady postavenou říkám, pokud mám napětí ze solárních panelů nebo z větrníku, tak nepoužívej napětí z baterek. Díky toho se ty baterky nabíjejí, protože jsou pořád zapojené tady do těch dvou blokerů.
ale mám zároveň i užitné napájení, protože jsem ho rozdělil do tohoto, do této sekce. Varianta 2 je, že tady dám kombinátor, abych vlastně já dokázal združit napětí, protože pokud použiju OR prvek, tak mi to dává vlastně větší napětí. Vidíte, že solární panel mi dává nějakých 15. Tady switch mi dává teďka nějakých 30. Takže do tohoto průběhu by mělo dojít větší množství energie, to znamená 30 minus všechny ty prvky a 15, to znamená nějakých 45 bych tam dokázal dostat, pokud nepoužiju tady tenhle ten OR switch, ale pokud použiju napřímo kombinátor. Blbé je, že kombinátor funguje pouze na přímý vstup, to znamená přímo ze solárního panelu nebo přímo z windmailu. Nefunguje, pokud už je tam nějaký splitter nebo nějaká další věc. Takže bohužel tohleto řešení použít nemůžu. Já jsem chtěl jenom ukázat, že to nejde, ať si neuděláte zbytečnou chybu ve vašem návrhu. Abyste pak byli zklamaní, proč to sakra nejede. Takže znova. OR. OR. A mám vypnuté baterie. Tak. Super. Takže ve chvíli, kdy mi vypadnou oba dva zdroje energie, ať už větrný nebo solární, tak se mi zapnou baterie a budou se střídat. To znamená, až se vybije tahle, začne dodávat energii tato. Velký problém tohoto systému je v tom, že vlastně samotné baterie mi dávají jisto energie. Tady řešení pomocí solárního panelu nebo větrného mlýnu mi dává tolik energie, kolik dokáže dát třetina vlastně energie větrného mlýnu nebo solárního panelu. Jo, vidíte, že já potřebuju ten rozdíl té energie dávat do těch baterek, aby se nabíjely, to znamená, nezbývá mi už tolik energie na samotné použití v bázi. A v tomhletom duchu můžu si určit, jaké množství energie je minimální, proto, abych se zapl nějaký podpůrný zdroj energie. Co to znamená? Pokud vám nebude stačit minimální napájení, dejme tomu nějakých 30 energie, dejme tomu, tak můžete zapnout do toho okruhu baterky. A to se dělá tak, že vlastně vezmete ten rozdělovač, tady tenhle ten elektrický branch, a vlastně jeho vstup, který vedete do toho konfigurátoru těch XORů, tak nastavíte na co největší vlastně věc. Vidíte, že mi tam jede 39, takže když já nastavím 35 energie jako minimum, tak vidíte, že na výstup mi doputuje už jenom 4. Když nastavím 40, tak mi nedoputuje žádné napětí dál. Jo, do vstupu mi jde 41. Ale vidíte, že se mi pořád nezaply ty baterie. Jo, takže tady není vhodné místo pro to udělat. Tady musím nechat těch svých 5. A tím pádem si nechat ten výstup co největší. Ale ve chvíli, kdybych chtěl vlastně tady ty baterky znova zapnout, jo, to znamená, aby fungovaly, tak bych mohl vložit tady další ten elektrický prvek, další ten branch a říct, hele, pokud nemám tady na vstupu 40 energie, řekni prosím tě baterkám, ať s tím něco udělají. No a udělá se to tak, že tady vložím ten end prvek, který jsem tady chtěl už vkládat dávno, já to vložím sem, ať vám to jasné. Takže pokud
mi tady nezbývá dost energie. A 35, 34. Sakra, já jsem teďka jsem se ztratil, zamotal jsem se. Takže chviličku přemýšlení. Jo. Když mi nestačí 40 energie, tak tady bude 0. Pokud tady bude 0, tak já potřebuji, ať mi baterky dodají proud. Jasně. Vedu zpět. Už to příliš komplikuju. Tohle jsem stavil, každopádně si teďka nevybavuju, jak přesně jsem to postavil, každopádně jde to. Jo, jde rozdělit, jakoby, jde si říct baterkám o podporu ve chvíli, kdy nedojde do tohoto zařízení dostatek proudu a je to zase na základě XORu, ORu nebo ENDu. Takže musím mi dávat END, jinak je to 0, když je to 0, tak bych to invertoval. Jo, jasně. Kdybyste o to měli zájem, napište do komentáře a já tady tohleto dodělám. Důležité je každopádně to, že mám teda dva výstupy. Tady mám baterkový výstup, tady mám výstup ze zbytku energie solárních panelů a větrného mlýna, který potom můžu používat dál vlastně v jednotlivých obvodech a ty obvody můžu jakoby dále používat. Já bych to potřeboval zase sjednotit samozřejmě, ať mám jakoby ten výstup vždycky stejný a nemusím dělat nějaké 4 rozdělovače pro nějaké různé jakoby věci. Na to se nejlíp hodí právě OR. To znamená ve chvíli, kdy máte napětí aspoň na jednom z výstupů, tak funguje dál. Vyzkoušíme si to jednoduše. Tak, pořád mám tady napětí. Tak. Pořád mám napětí a mám ho teďka z obou dvou vlastně zařízení. Ve chvíli, kdy mi dojde tady energie, ano, už vím, jak jsem to chtěl udělat. Ve chvíli, kdy tady nebudu mít dostatek energie. Jo. Tak se mi ten blok vypne a díky toho se mi vypne tady tenhle ten OR a dojdou mi baterky. Jasně. No to je jedno. Každopádně ve chvíli, kdy teda tady nebude vstup, jednoduše, tak se mi přepne napětí na 94. Jo, vidíte, že tady mám teďka napájení z baterií. Když ho vrátím, mám napájení 27. To znamená, mám tady, ať už mi to jde z baterek, nebo z klasické mojí sítě solární, nebo větrné, tak mám vždycky nějaké napětí. A s tím napětím už si potom můžu hrát a pak jde jenom o to, kolik toho napětí potřebujete, abyste posílili buď to solární síť, nebo větrnou síť, anebo když vám obě dvě sítě vypadnou, tak se zapnou baterky a s těma baterkama už jedete svoji hru. Jo, takže pokud by to bylo úplně jako nejjednodušší, co potřebujete a potřebovali byste přidat prostě více solárních panelů, vezmete solární panely, nacpete je do střechu nebo na nějaké jiné vhodné místo a posílíte si tu vaši síť. Samozřejmě, pokud se bavíme o denním svícení, takže takhle, přidám ještě jeden, který mi to spojí všechno dohromady.
A rázem mám nový výstup ze solárních panelů. A teďka místo 23, které mi tam žene ten větrný mlýn, mi tam najednou pustí 65. Jo, to znamená, stačí posílit to, co zrovna potřebujete a přepínat vlastně to napětí na ty nějaké svoje vlastní maxima. Baterky dávají teda těch 100, větrný mlýn mi tady dává nějakých 100 děleno třema, protože celé to napětí používám do těch baterií. Já samozřejmě můžu vzít a spojit vlastně ten výstup z těch solárních panelů a toho větrného mlýna a přidat to tady do vlastně toho vstupu. Jo? Do toho vstupu, do toho splitru. Dá se to udělat jednoduše. Zase beru v potaz tady tenhle ten XOR, jo, kterým bych si jakoby rozdělil celé to napětí a vzal bych si tady další kombinér a dal ho do celé té jednotlivé sítě, ale většinou chci mít nějaký přehled o té dané síti a chci mít rozdělené vlastně ty možnosti nabíjení, ať už solární nebo to windmailové zvláště. Takže tohle video bylo trošku delší, ale je docela podstatné si uvědomit ty jednotlivé věci, ty jednotlivé zdroje a zkusit je propojit do vlastně jednotlivého jednotného funkčního systému, abyste s ním mohli dále pracovat. Nejčastěji rozděluju teda ty části na solární část, na větrnou část a na baterky, tak aby se navzájem dokázali nabíjet a aby fungovali ve chvíli, kdy mají co největší napětí. Tak, příštím videu já si teďka chviličku vyzkouším, jak udělám ten systém na to přepojování těch baterií, respektive na přepojování těch jednotlivých zdrojů a většinou by vám v bázi mělo opravdu stačit 100 energie, to znamená jedna baterie by měla být opravdu dostatečným zdrojem energie ve chvíli, kdy vám vypadnou všechny ostatní zdroje energie, přičemž baterka by podle mě měla být schovaná co nejbezpečněji vlastně, stejně jako jiné důležité věci ve vaší bázi, pokud budete samozřejmě používat elektřinu pro zabezpečení svých bází. Tak, já moc děkuju za pozornost, očekávám spoustu otázek a komentářů pod videem, takže nebojte se, klidně se zeptejte a doufám, že teda rozumíte tomu, jak je to tady všechno zapojené a když budete postupně, tak se dostanete určitě ke stejnému výsledku, že budete mít dva výstupy spojené v jeden a to výstup pro celou vaši síť. Ve chvíli, kdy jakýkoliv zdroj energie vypadne, tak stále budete mít elektrické napětí na minimální dobu 4, 8 hodin. Pokud použijete tuhle baterku, tyhle dvě, pokud byste jich použili 10, tak budete mít 40 hodin. Takže jenom záleží na vás, jak si to propojíte. Jo, nejdůležitější je tahle ta část s tím blokováním vstupu. Vidíme, že teda pro nějaké jednoduché zapojení potřebujeme 1, 2, 3, 4, 5 OR prvků nebo OR přepínačů, maximálně 2 displeje, pokud chcete vědět, jaké máte výstupní napětí, 4 rozdělovače pro 2 baterie a 2 blokující členy. Tak, já vám moc děkuju za pozornost, mějte se hezky, doufám, že jsem vám poradil a těším se s váma u dalšího videa. Zatím čau, zdraví Ondra.